ale do uzavření volebních místností ještě pár týdnů zbývá. Tak pojďme třeba příštích 11 minut využít k rozhovoru s dalším kandidujícím lídrem nebo subjektem. Je tu s námi Ludvík Adámek, předseda Hnutí občané 2011, Spravedlnost pro lidi. Já vás vítám. Dobrý večer vám, divákům. Opět nejdříve anketa, stačí stručná, jednoslovná, nebo spíše jednověta odpověď, ale některým těm tématům zdůrazňuji, se můžeme dostat potom podrobněji. Takže teď opravdu stručně. Jste pro přijetí eura? Ne. Chcete přidat pár slov? Chtěl se stručně, ne. Klidně, buďte takto stručně. Přidáme, jste řekl, že se vrátíme potom. Určitě. Má Česko přijímat uprchlíky z muslimských zemí? Nelegální migranty ne, a uprchlíky už jsme nějaké přijali. Česká republika má vlastní migrační zákon. Jste v zájmu vyšší obrany schopnosti země ochotni znovu zavést povinnou vojenskou službu? Vzhledem k našemu volebnímu programu lze o tom uvažovat. To znamená, mohla by půl roku i rok. Je nějaký politický subjekt, se kterým jste za žádných okolností na úrovni vlády nespolupracovali? Buď to konkrétní jméno toho subjektu, anebo definovat, jaký typ subjektu je vám absolutně v tomto případě. Spíš řeknu, že bychom spolupracovali s těmi, co mají podobný program, co my. K tomu se také možná dostaneme. Víte, koho podpoříte v prezidentské volbě? Jako vaše hnutí? Naše hnutí ne, za sebe říkám Miloš Zeman. Tak pojďme podrobněji na program. Já mám skoro nutkání začít tím, co jsme tady rozebírali i s panem Bartošem, tedy postoj k Severoatlantické alianci, který jsem ve vašem programu našel docela pregnantně vyjádřený. Ale, a zdůrazněme, je tam prosazení vyhlášení referenda o vystoupení Česka se Severoatlantické aliance. Díval jsem se špatně, že jsem to takto pregnantně nenašel v případě Evropské unie. Jaký je postoj k Evropské unii a k její budoucnosti? Také referendum, také vystoupení. Přijetím Evropské, všechno souvisí se vším. Takže Evropská unie, když jsme tam vstupovali, bylo referendum. Bylo to tlačeno vládou, povedlo se, jsme v Evropské unii. V případě NATO byli jsme tam, myslím, v roce 1999 přijati. Referendum nebylo, to bylo vládou a parlamentem přijato. Odsouhlaseno. My chceme to referendum případně o vystoupení z NATO proto, aby to šlo od lidí. Počkejte, ale to je rozdíl. Jedna věc je metodická, tedy pojďme nechat ještě jednou to odsouhlasit veřejnost formou referenda. Druhá věc je, já těm občanům doporučím, pojďme vystoupit. Já vám to chci říct jinak. Naší prioritou je být neutrální stát, mít neutrální stát. Čili ne... A tím pádem otázka v NATO je bezpředmětná. To znamená, že v NATO bychom nemohli být, aby nás státy uznávaly jako neutrální stát. A ta Evropská unie tedy platí, že už to jednou bylo referendem schváleno, a tudíž Evropská vystoupení unie, z Evropské unie ano, v tomto případě ne? Jestliže jste četl náš teda volební program, tak my kromě jiného tam máme ještě permanentní ochranu státní hranice. A tím, že jsme v Evropské unii a nesouhlasíme teď s těmito postupy, myslím si, že poslední kroky paní Merkelovy, pana Junckera neukazují, že by se dala zreformovat Evropská unie, takže my se připojíme, když tak k těm politickým subjektům, kteří budou pro vystoupení z Evropské unie. Čili i z Evropské unie vystoupení. Ano, protože nám tady hrozí obrovská migrační vlna v České republice, která ohrozí občany České republiky. A navíc Evropská unie se rozpadá, myslím, že už to ví fůru lidí. A dobře. Proto je ani zbytečný brát euro. Dobře. Přijímat. V tom vašem programu je také napsáno, budeme usilovat, a to teď zmiňoval, o uznání neutrality České republiky světovými mocnostmi. Ano. Já vám s dovolením řeknu příběh, truchlivý příběh jedné malé země, která chtěla být neutrální. Dokonce to světové velmoci uznali a bylo to k ničemu. Ta země se jmenovala Belgie, byla dlouho neutrální. Ale když v roce 1914 německé císařské vojsko se chtělo prohnat skrz Belgii do Francie, tak se prohnalo skrz Belgii do Francie. Jaký smysl má neutralita? Prosím vás pěkně, vy jste tam řekl ten rok. Dneska jsme trochu někde jinde. Já vám chci říct to, že myslím, že to bylo těsně po revoluci. Henry Kissinger to nabízel středoevropským státům neutralitu. Nechápeme, proč by najednou jste do mě měl takhle se navážet. To znamená... Tak naváželo se císařské Německo do Belgie hlavně. Dobře, máte humor. To je v pořádku.
myslím si, že náš požadavek není zas až tak nějaký nelegitimní. Já neříkám, že to je nelegitimní. Jde o to, jak přejít z toho kroku deklaratorního, tedy ano. Já definuji sám sebe nebo svoji republiku ano. jako neutrální, ano. k tomu kroku, že ta neutralita bude respektována ano. a bude trvalá, nebude ano. nikým porušena. Jak? To je úplně jednoduchý. Chováním toho státu. Navenek? Zbrojit. Proč zbrojit? My si akorát budeme budovat armádu pro případ našeho napadení. To znamená, nám teď v současné době hrozí ta nelegální migrace. Ta vlna, která se může dát do pohybu. Náš stát na to není připraven. Náš stát má v ústavě, že má lidi kromě školství, zdravotnictví ochránit i na bezpečnosti a obraně. A to si myslím, že by nezvládlo. Jaký je váš postoj k Rusku? Často se mluví o... Někdo to občas zjednodušuje, nebo říká se, že to je zjednodušený pohled, že vlastně volba je buď Brusel nebo Moskva. Mm-hmm. Já to nechci takto splošťovat. Ptám se vás, nechme stranu tuto splošťující nálepku. Ptám se vás na váš názor na Rusko. V případě neutrality je to jasné. Musí být stejné jako ke každému jinému. Čili pro vás je současné... Já osobně... Vztah k současnému Rusku pro vás nemám, je stejný nemám z něj jako strach, současnému... Nemám z něj osobně strach, že by nás měli napadnout. Tak, teď pojďme na věci, které souvisí více s vnitřní politikou. A já začnu stejnou vlastně otázku, jakou jsem pokládal Ivanu Bartošovi, z levice nebo pravice? A proč to tlačíte levice pravice? Proč to pořád takhle funguje? Ano, a proč je pořád společnost rozdělována? Proč se nemůže... My nejdeme ani z pravici, ani z levici. My jsme občané, jdeme ze spoda a... Chcete vyšší daně, nižší daně? Vznikli jsme... Počkejte, netlačte do mě. Šli jsme ze spoda s tím, že jsme byli nespokojeni. Vznikali jsme asi od roku 2009. 2011 jsme se ustanovili. A je nám úplně jedno, jestli je to pravice nebo levice. Tady se prostě musí dělat pro lidi. Dobře, a ani pravice, ani levice v historii, co mají za sebou po revoluci, po sametové revoluci, mají velký škraloupy. Dobře, proto a mě zajímá tohle vyšperkovat. Tak já nechme stranou tu opět pro někoho mm-hmm. přežilou nálepku pravice levice. Mm-hmm. Řekněte mi, jste pro vyšší nebo nižší daně? Jste pro rovné anebo progresivní zdanění? Můžu vám říct to, že takhle, jak to je, dnes je to nastaveno, s tím nemáme problém. Chci vám říct akorát, že určitě jsou ještě obrovské rezervy ve vybírání daní. I korporátních, tam by se to mohlo nějak zrevidovat, ty bankovní daně a podobně. Hodně utíká od zaměstnavatelů. Čili, ale současný stav pro vás není tak úplně, myslím, ten základní mix, v hrubých obrysech ten mix daňové soustavy není pro vás něco... Pan Babiš dokázal o ní, že se to dá prostě, že stát může být plusový. Takže... No, pak jsem tam našel, a opět tady budu dávat nemístné nálepky pravice, levice, klidně mi je vyvracejte, a nebo klidně jděte dál a vůbec neříkejte to slovo pravice, levice. Rozpočtová odpovědnost, vyrovnaný státní rozpočet, revize ve výdajích rozpočtu. Tak to jsou takové slogany, které občas slyšíme i od TOP 09 nebo ODS. Revize ve výdajích rozpočtu, co to znamená? Na poskytnuté projekty. To znamená, my si osobně myslíme, že chybí hodně kontroly. Stát vydá peníze někam a pak se najednou zjistí, že to někam zmizelo. A není kontrola. Nejvyšší kontrolní úřad v tomto ohledu nefunguje? Asi nedostatečně. Tak a ještě další nálepku. A opět zdůrazňuji to jenom moje, taková možná přežila, utkvělá představa, že to musím nálepkovat pravice, levice. Opět z vašeho programu. Strategické suroviny, komodity, obory, odvětví a zdroje budeme kontrolovat, chránit a šetrně s nimi zacházet a hospodařit. Obnovíme hutní a strojírenskou výrobu. Tak, jsem rád, že jste se zeptal. Čekal jsem to. Takže komodity, třeba poslední dobou litium. Jak se mohlo dostat litium přes to Diamo k soukromé firmě těžit? Prostě tady se kdysi kritizovalo, že uran Česká republika ztratila pro Rusko, že jsme mohli být bohatý stát. Dneska se to děje s litiem. Proč? Co to je za tunel? Čili... Suroviny by neměl ani těžit nikdo zahraničí. Těžit a zpracovávat u nás. No. Aby my jsme tomu dali tu energii a tu přidanou hodnotu. Ale česká firma by to měla těžit. Ano, co nejvíc českých firm. Chceme restartovat zemědělství, aby naši malí zemědělci zásobovali hlavně naše potraviny. A teď ty hutě, to mi řekněte. Jak může vláda ovlivnit obnovení hutní a strojírenské výroby? No můžeme, protože jedním z našich členů je architekt Stehlík, bývalý ředitel Poldy Kladno,
No ten to moc, moc neobnovil, ne? Nebo ano? No, protože se na něm systém podepsal. A jestli sledujete politiku, tak architekt Stehlík vyhrál odvolání. Ve všech bodech, kromě snad jednoho, bylo řečeno, že dělal, co mohl. A jestliže on podal proti tomu také odvolání, jestliže to vyhraje, jakože má na to důkazy, tak nevím, kdo bude potom ty obrovské reparace jemu platit. A chci říct moment. Využít jeho potenciál. Který... Ano, chci říct moment. Hutě rozebraný, to skončilo Šrot někde v Třinci. Zásoby skončily u Krupa. Co byly? Když pana Stehlíka a rodinu vzali do vazby, tak se odvážely zásoby. Ano. Pozvěte si pana Stehlíka. Moment, já vám chci říct. Co s tím teď? Co s tím a teď? Co s tím teď? On má projekt, aby Poldi Kladno zaprvé lidi nemusí z Kladenska jezdit do Amazonu, můžou jít zpátky do Hutí. Chceme restartovat učňovské školství, aby se zase učili lidé třeba huťařem a strojařem a tak dále. Těch profesí je hodně. A on má projekt, protože Poldi Kladno uměla vyrábět speciální ocely, které budou potřeba třeba na stavby úložišť a tak dále. A tak dále. Dobře. Já vám děkuji. To byl Ludvík Adámek, předseda hnutí Občané 2011 Spravedlnost pro lidi. To byl další díl našeho předvolebního seriálu. Naschledanou. Děkuji za váš čas. Naschledanou vám i divákům.